Krásné ráno z Bali, zdraví vás Pěva z účetního portálu, ze semináře, kterého tady máme s účetními a mám z toho samozřejmě velikou radost. Všechno se takhle jako rozpouští, ty starosti odcházejí a den za dnem se cítíme uvolnění a uvolnění. Co jsme dělali? Dělali jsme na základě svých závěrů, které jsme si donesli, moje kontrolní testy na 3 do 0 a 3 do 1 a začali jsme dělat analýzy, v kterých budeme ještě pokračovat, finanční analýzy a ukazatele. No a myslím, že je nám čím dál lépe. Ráno vstáváme na jogu v 5 hodin, takže to je taky krásné při východu slunce. No a já si dovoluji pozdravit ty, co jsou na školení u nás na Moravě, a to konkrétně Jirku Měchuru, který nám pozdravil zdravici, a samozřejmě zdravím všechny svoje kolegy lektory, protože je to seminář o DPH a je to Ivana Langerová, Jirka Škampa a Olga Hochmanová. Mějte se krásně a užívejte každý den.